Pěkný den, startuje Express Hradce Králové. Aktuální situace v České republice zasáhla všechny kulturní instituce. Zavřená divadla, muzea, galerie se ale snaží dál fungovat i v této době. Když nemůžeme za kulturou, přijde kultura až k nám domů. O to se pomocí online výstav snaží Muzeum východních Čech v Hradci Králové, které se do online světa ponořilo už na jaře při první vlně pandemie. Teď s opakujícím se scénářem je opět připraveno třeba i na streamované přednášky. Celkem vzniklo 25 online produktů, z toho 7 výstav, asi 10 edukačních videí a podobně. Celkově nás vlastně v tom virtuálním prostoru od jara do současnosti navštívilo na 20 000 návštěvníků. Část výstav můžete zhlédnout na webových stránkách muzea. Nové expozice se budou postupně digitalizovat. V plánu jsou i geografické prohlídky. Už teď si můžete prohlédnout zaniklé královéhradecké kostely. Dalším, koho trápí následky opatření, je Klicperovo divadlo. Bychom potřebovali ty premiéry dvě, které teďka chystáme, tak je potřebujeme nějakým způsobem odehrát do konce roku, protože my bychom si potom nemohli dát do nákladů vlastně všechny náklady na ty hry a velice by nás to zase zasáhlo v tom následujícím období. Divadlo proto zvažuje odehrát premiéry online. Odpuštění nájmu, prominutí poplatků za užívání veřejného prostranství nebo třeba 10 milionů korun na podporu podnikatelům. Takhle město Hradec Králové pomáhalo při první vlně pandemie a své občany nenechá ve štychu ani dnes. První vlna koronaviru na jaře vyšla magistrát na 55 milionů korun. Chceme odpustit penále z nesplacených poplatků, chceme odpustit zábor pozemků, například pro zahrádky restaurací až do konce příštího roku. Radnice chce opět podpořit dopravní podnik, technické služby i správu nemovitostí. Zároveň hledá cestu, jak pomoci v tíživé situaci hotelierům. Doufáme, že ta ekonomika nebude uzavřena až na tak dlouhou dobu, jako to bylo na jaře, ale v těch 55 milionech samozřejmě je naše přímá pomoc podnikatelům. Je tam zahrnuto to, co jsme vlastně prominuli, a je tam zahrnuta taky ztráta a vlastně doplatek ztráty našich organizací. Vše ještě musí schválit zastupitelstvo. Koronavirus od svého začátku zatím nezastavil žádné městské investice a opravy. Stále se tedy staví sportovní hala na Pouchově a pokračuje i výběr zhotovitele multifunkčního fotbalového stadionu. V létě se také rekonstruovaly hradecké školy. Někteří zaměstnanci přišli ze dne na den o svou kancelář a museli se naučit pracovat z pohodlí domova. Většina firem totiž přešla na home office. Zjišťovali jsme, jak to lidé doma zvládají. Já jsem s home officem naprosto spokojená, protože naše společnost je vybavená technicky na to, takže funguje úplně stejně, jako kdybych byla v práci. Už na jaře jsme věděli, že vlastně nebude vůbec žádný problém přejít na ten home office, protože veškerá naše komunikace, meetingy, a všechno to prostě máme připravené na to, že můžeme pracovat vzdáleně, takže bez problémů. My jsme víceméně v týdnu jenom v terénu, takže nemám čas na to dělat si databázy a dělat si administrativu. Teďka na to mám víc času a víc klidu. Vypadá to, že pracovat z domu je procházka růžovou zahradou, ale nenechte se mýlit, nějaká úskalí se v tom přece jenom najdou. Pracuji na menším počítači, bez monitorku, bez toho pohodlného sezení, ztrácí se takový ten sociální kontakt s těma kolegama, myslím si, že chybí jako pro nějakou týmovou pospolitost to, že se potkáváme. Člověk musí být jako opravdu, musí mít tu disciplínu a nesmí se nechat vyrušovat od dětí, od manželky. Sedím za počítačem celý den a já jsem člověk, který potřebuje být v terénu a chodit mezi lidi, takže spíš se těším už do té společnosti mezi lidi. Pracovníků na home office bude v blízké době pravděpodobně přibývat. Vláda totiž od pondělí vyzvala, aby firmy, kde je to možné, poskytly svým zaměstnancům možnost práce z domova. A náš Express Hradce Králové je u konce. Jsem ráda, že jste se dívali a za týden se opět těším na viděnou.